Nová česká stealth akce Chameleon se objevila stejně nenápadně jako tvor měnící barvu, kterého má v názvu. Podobnost se hrou Splinter Cell je sice evidentní, nicméně na zábavnosti jí to nijak neubírá. Jako bývalý agent CIA pátráte po vrazích svých rodičů a pátrání to věru není snadné. Jednou věcí, kterou Chameleon určitě vyniká, je stvárnění prostředí, ve kterém se odehrává. Autorům se podařilo skvělým způsobem zachytit atmosféru zcela odlišných míst a přenést ji na monitory počítačů. Ku příkladu ulice v severoirském Belfastu lemují činžáky ze sytě červených cihel. V dálce se tyčí komíny továrních komplexů, všude se válí odpadky, v nich se přehrabují umoumění bezdomovci a na vše dohlíží po zuby ozbrojení britští vojáci. Naopak Baltimore je typické americké město s mnohapatrovými budovami tyčícími se k nebi plné troubících aut, kde v dálce zní ozvěna policejních sirén a vlajka s hvězdami a pruhy visí téměř na každém rohu. V Moldávii si zase připomenete časy komunistického režimu. Pěticípé hvězdy a bronzový Lenin hledí na šedivé ulice, po nich se prohánějí volhy a lady a bezvýznamní občané bloumají kolem. Na pozadí hraje tklivá hudba a člověka z té dokonalé iluze málem mrazí v zádech. Základním herním principem je nenápadný průnik na zadané místo, aniž by se vás kdokoliv všiml. Máte-li zůstat v utajení, musíte dodržovat několik důležitých pravidel. Musíte se pohybovat velmi obezřetně, abyste nenadělali hluk, takže se buď skrčíte, nebo se budete plížit. Také je dobré se držet stranou světla a zdržovat se v co možná největším stínu. Hlídky je možné přepadat ze zálohy a pacifikovat jednak holýma rukama nebo za pomoci paralyzéru. Padlé tělo musí pochopitelně zmizet, mohli by ho totiž najít ostatní a začít po vás pátrat. V případě paralyzovaného jedince navíc hrozí, že ho jeho kolegové probudí a vaše snažení přijde vniveč. Totéž platí při nalezení osoby zasažené uspávací šipkou z kuše, která taktéž může být součástí vaší výbavy. Pomineme-li ale různé druhy střelných zbraní, není váš inventář příliš bohatý. Zmínku si zaslouží snad jen špionážní kamera s optickým kabelem, pomocí které můžete monitorovat situaci za zavřenými dveřmi. A podobné je to i s atletickými dovednostmi. Kromě skákání můžete už jen ručkovat po telefonních drátech. V průběhu hry se nicméně nevyhnete ani přestřelkám, zejména boje v rozjetém vlaku stojí za to. Chameleon nepřináší do žánru stealth akcí nic nového, na druhou stranu je to dobře odvedená práce a zejména atmosféra je vynikající. Cena je možná budgetová, za to obsah prvotřídní.